to? To je soutěž o nejdelší účtenku. Já řeknu doma a budeme to s dětima sbírat. Protože já chci hrát lyžák, počítače nebo nákup. Co si o tom ty myslíš? No tak určitě je to super nápad. Našli jsme si autobus a vyrazili do Lidlu. Na ty chytky! Tady jde paní, já si jdu zeptat. Paní, nemáte prosím vás účtenku, to je do soutěže. A na jakou? Tady o nejdelší účtenku s Leošem Marešem a my Patrik. Chceme vyhrát lyžák, víte? Tak hlavně, ať vyhrajete lyžák. Děkujeme! Pozor! Ale kolik platila? Přišli jsme na poštu, poslali balík a doufáme, že vyhrajem. Dobrý den, slečno, co byste u nás měnila? Já? No určitě více cen a třeba soutěží. Na výherce to ještě není, ale jako soutěžícího vás bereme.